Obec Kostice každoročně pořádá pro své i přespolní občany odpoledne plné zábavy, hudby a zpěvu. Co slaví? Tradičně, teď už po třetí za sebou, první zářijovou sobotu pořádáme Den obce Kostice. Vymysleli jsme to tak, že jsme chtěli udělat jakoby protiváhu vlastně těm folklorním slavnostem hodům, které míváme v půlce října. Uspořádáváme teďka už po třetí, jak jsem říkala, den, který vlastně je zasvěcený moderní hudbě, gastronomii, nějakým akcím pro děti, aby vlastně ta akce byla pojatá pro celou rodinu, pro všechny občany Kostic. Jaký je program dnešního dne? Začátek akce je zhruba o 14 hodin, máme tady hudbu, atrakce pro děti, máme tady tatéra, který je velice oblíbený, cukrovou vatu a podobně, proto aby se vlastně teďka nejdřív zabavili rodiny s dětmi. Od 16 hodin začala degustace gulášů, máme tady letos 11 účastníků, 11 soutěžících. Někteří to pojali tak, že je to gastronomický zážitek, někteří to pojali i tak, že si vyšperkovali ty svoje stánky. V každém případě, jak vidíte, podle počtu účastníků, je to akce oblíbená, guláše chutnají a jsem zvědavá, kdo letos vyhraje. Nejlepší guláš vlastně volí sami lidé. Každý při vstupu dostal misku degustační a 4 žetonky a dává je vlastně jako svůj hlas těm gulášům, které mu chutnali nejvíc. My potom spočítáme všechno a vlastně vítěz si odnese hodnotnou cenu. Jak jste spokojení s letošní účastí? Já myslím, že lidí je tady hodně, jsem překvapená, ale v podstatě jsme to čekali, protože už na prvním ročníku se sešlo hodně lidí, i když tenkrát strašně pršelo, bylo všude kaluže, stejně přišlo zhruba 400-500 lidí a letos si myslím, že těch lidí ještě víc, počasí máme objednané úplně luxusní, takže to vyšlo. Kdo celou akci organizuje? V podstatě zaměstnanci obce, výmysl to byl pana starosty, ale podílíme se na tom všichni ostatní. Jakou další akci obec pořádá? V polovině října budeme pořádat tradiční tereziánské hody, na ty se taky těšíme a ty už budou probíhat vlastně ve jménu folkloru a tradic. Ochutnávka gulášu byla obrovským tahákem celého dne. Soutěžící se perfektně připravili, vyšperkovali názvy i převleky a někteří prozradili i tajemství svého receptu. Co speciálního jste dnes připravili pro návštěvníky? My tradičně segedinský guláš. Jaké je tajemství vašeho receptu? Tak základ je vepřové maso, plecko, cibula samozřejmě, koření. Čím je váš guláš výjimečný? Náš guláš asi ničím extra výjimečný, nebo spíše výjimečná ta akce jako taková. To, že tady lidi potkají, že je tady zábava, jste tady poprvé. Já v takovém kvantu vůbec se podílím na vaření guláše poprvé v životě a myslím, že to výborně vychází. Co vás přimělo k tomu přihlásit se do gulášové soutěže? Chceli jsme to zkusit jako první rok, protože vyhlášené ty guláše kolem dokola, hrušky, tvrnovice, týnec, moravská a říkám s kamošema, půjdeme. A ještě kamoš z Lanžota, on si to nikdy nedělal tak ve velkém a říká, chci si to zkusit, tak jsem ho přihlásil a říká, neboj se, jdem do toho, pomůžeme ti, takže jako takto. Co je speciálního na vašem guláši? Speciální na našem guláši je dlouho smažit cibulu a kvalitní kliška. Váš dnešní guláš je podle Messiho, co to znamená? To znamená to, že jsme se s ní spojili a dodal nám recepturu podle babičky. Jaká je tam speciální ingredience? Speciální ingredience je v tom, že nám dodal maso z Argentiny. O zábavu u stánku s gulášem bylo opravdu postaráno a mimo to si lidé odnesli i gastronomický zážitek díky odvaze všech zúčastněných soutěžících. Největší dík však patří zaměstnancům obce, kteří celou akci připravili. Ráda bych poděkovala celému organizačnímu týmu. Není to jednoduché připravit takovouto akci a na nic nezapomenout. A ještě jednou děkuju.